Takže čus, dneska vám ukážu pár komandů z kreativu do chatu. Jo, třeba give. No, ukážu vám jich pár. Tady jsem to zkoušel tady v tom světě. Můžete dát like a odběr, jestli se vám to líbí. No, uvidíte to. A dejte odběr Mukimu TV. No tak doufám, že se tady z toho něco naučíte, tak vám to jdu ukázat. První, co vám ukážu, bude efekt. Takže udělám za efekt. Musíte sem dát to. Tak. Sem dáte, si musíte dát to, jestli to chcete vy. Jestli byste chtěli, aby to měli všichni, ale vy ne, tak tam dáte myslím. A teď tam dáte třeba s D. Ale to není všechno, dáte tady 46 třeba. A speed 78. A to mám shift. Můžete vidět, že mám shift a jsem takhle rychlej. Bez shiftu. A to samý jde i s jinýma pouštněmi. Jo. Další, co bych vám ukázal, až mi teda vyprší to, ale to je megálně rychlý. Tak tohle, kámo. Kdo to vytvořil? Kdo vytvořil tyhle komandy? Tyhle komandy, co vám tak ukážu. Jak udělat? Tak. Koukejte se tam na ty prasátka, jich zmizí. Nebude tam. No tam máte, jako jsem všechno zabral. A teď bude give. Dáte to. Jméno give. Dáte to sobě. Jestli chcete command block, tak tam napište. Tak a máte command block u sebe. Tak, ukážu vám další. Když chcete třeba nazvat inventář, dáte lomeno jsem se kouknout. Teď mám všechno napsanou na cedulkách. Jo. Lomeno R. Vymažu vám to inventář. Víte? Pak tady mám. Jo, to je na command block tenhle. To tady, když třeba tady jsem napsal nice, tady tohle napište do command bloku. Pak když tady, ukejte, nic to neudělá, ale když tam třeba napište a přejdu přes to. Můžete pak na to barvit, ale já jsem to nenašel. Dál mám give, efekt. Jo, no taky můžu ukázat. Napíšete lomeno ga me mo de. Tady máte napsáno d. Dáte tam 0. Máte to. Když dáte lomeno
tak zemřete samozřejmě. Budu tady givovat i jiné věci. Jedna. Počkat, to dělám špatně. Ne, mě se to buklo. A můžete to tady na té verzi mobilní udělat i jinak. Tak. Ukážu vám třeba, co to ještě udělat. No. To by bylo všechno. Takže čus. Pro tohle video by to bylo všechno a čau.